Tak, dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním Trading Room Plusu. Dneska tady jsem místo Venci Husníka, protože je nějaký nemocný, takže se tady tak nějak průběžně střídáme vždycky. Já se na začátek přepojím tady do hnedka naší platformy. Samozřejmě na začátek, teda na všechno, co uvidíte, uslyšíte, je čistě můj osobní názor na vývoj trhu, není to žádné investiční doporučení. Tak, myslím, že už vidíte MetaTrader, vidíme náš DAX. Jestli jste sledovali vlastně včerejší trading room, který jsme měli na Nasdaqu, tak já jsem tam říkal, že už na základě toho minulého týdne, kdy jsme tam sekli nějaký ztráty, ale víceméně no díky tomu, že jsem tam snažil jaksi zapojit, aby jsme udělali víc obchodů, takže i ty naše předchozí systémy, to SDL2, který tam dává jaksi hodně signálu, ale samozřejmě velká spousta z toho je falešných, tak budeme čistě se koncentrovat na ten náš expert advisor leg pool, které je už prakticky probíhají závěrečná testování, z hlediska funkčnosti zatím ne, ještě z hlediska výkonnosti. Jo, a takže ty by měly, takže budeme víceméně jenom ručně testovat ty filtry, které tady máme, a podle toho uvidíme, co by se dalo dělat. Vidíte, že včera nám to vycházelo, dokonce my jsme si vlastně zobchodovali jsme jeden obchod, který byl velmi, velmi dobrý. Pokud bychom chtěli v rámci toho Expert Advisor zapnout těch obchodů víc, jakoby v rámci toho jednoho swingu, tak jsme tam dokonce, myslím, nás to pustilo do 4 obchodů zhruba po těch, říkali jsme, že budeme vybírat zhruba těch 10-12 pipů, to znamená 12x4, 48 pipů. Pokud bychom obchodovali opravdu na ten náš 1,5 milionu lotu, tak by to bylo krát zhruba nějaký 250, to znamená zhruba 12 tisíc, takže to si myslím, že byl docela na tu půl hodinu docela slušný výkon. Tak, takže uvidíme za chvilku nám, teď každou chvilku nám otevře Londýn, uvidíme, jak se ty trhy, co budou vyvádět. Obecně na těch trzích, jak jsem říkal včera, je pozitivní nálada. Víceméně speciálně byla pozitivní nálada v minulém týdnu na těch technologických akcích, byť nám stoupaly výnosy z amerických dluhopisů, což je trošičku jaksi zavádějící, protože samozřejmě, když stoupají ty výnosy, tak to je to spíš znak nějakého strachu, že investoři se uchylují k těm bezpečnějším aktivům, než k rizikovým, jako jsou akcie, akciové indexy. No, ale přesto nám ty indexy stoupaly vzhůru. Teď uvidíme, dneska ten dešek bude dost zajímavý. Máme tady spoustu fundamentálních dát. Já se tam ještě v rychlosti přepnu, ještě než už teda odevírá akorát Londýn. Když se podíváme na Forex Factory, vidíme, že tady máme poměrně velkou spoustu těch indikátorů PMI, že jo, to je index nákupních manažerů z Francie, z Německa, z eurozóny, v odpoledních hodinách dokonce z Ameriky. Většinou, jak vidíte, tak ty hodnoty PMI v té sekci výrobní jsou pořád ještě v té oblasti kontrakce, jo? Pořád jsou pod 50, v té oblasti služeb už je to většinou nad 50, jo? Takže tam to je jak v Německu, v eurozóně, tak prakticky všude ta výrobní stránka ještě trošku pokulhává, takže mimo snad Ameriky, Amerika je přesně na hraně, jo? Vidíte, že je na hraně přesně expanze a kontrakce, takže zatím je teda ještě v té oblasti jakoby už expanze, jo, ale tady to se samozřejmě lehce může zase zpátky vrátit do té kontrakce. Takže tady taková hranice, kterou ty trhy jaksi poměrně dost citlivě vnímají. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet a jak nám ty data budou přicházet, a podle toho uvidíme, jak se budeme mít možnost zapojovat. Jinak pokud se podíváme na ten náš graf a pokud bychom teda obchodovali už někdy od těch řekněme
ranních hodin, což samozřejmě neděláme, tak víte, že bychom dostali první signál zde, posunutý vstup, tadyhle hezký vstup, tady máme první vstup, posunutý zde, vstupujeme do obchodu, tadyhle to bylo vlastně už těsně před otevřením, no vlastně ne, že jo, to ještě pořád bylo před tou devátou, a teď nám teprve tady vlastně odevírá Londýn a samozřejmě ta aktivita na těch trzích se zvyšuje. Tak já vás poprosím, abyste mi tady psali vaše dotazy, pokud je nějaké máte do chatu, já se je zkusím zodpovědět. A uvidíme, jestli nám ten trh nadělí. Tadyhle Expert Advisor Legpult samozřejmě díky těm filtrům, které tam má, tak je dává těch signálů podstatně méně. Jo? Já si myslím, že ten denní průměr těch vstupů, který tam budou, bude třeba někde, já si myslím, že může být tak třeba do 6, jo, typuju. Pokud teda bychom obchodovali jak DAX v těch dopoledních hodinách a částečně odpoledních a odpoledne potom Nasdaq, tak si myslím, že těch vstupů tam asi nebude víc. Ale samozřejmě vy tam budete mít možnost v rámci toho nastavení těch extern dáci, jestli chcete obchodovat jenom ten první nejsilnější signál v rámci swingu, nebo třeba více těch obchodů v rámci. Vidíte, že v rámci toho jednoho swingu, jak tady máme, tak my jsme tady, pokud by to bylo někdy v těch pozdějších hodinách, tak jsme de facto mohli využít první obchod, druhý, třetí, jo, a pořád bychom byli v pořádku. Teď by se nám tam rodil zřejmě, zatím ještě ne, ale možná nějaký další případný obchod do shortu. Tak, zdravím pana Vladimíra taky. Připomínám, že zítra máme Purple Trading Club. Nevím, kteří z vás tam přijdou, že je to poměrně hodně naplněné právě díky tomu, že jsme ten Purple Trading Club teď dlouho neměli díky tomu, že se prováděla rekonstrukce těch vstupních prostorů u nás v kancelářích. Celá ta recepce se předělávala, takže jsme teď měli, já myslím, že skoro 2 měsíce nějakou přestávku, takže teď opět zahajujeme. Takže zítra bude Purple Trading Club, další potom bude takže potom my jsme potom na Kypru služebně a další bude až teda 14. června a pak hnedka 21. června. Tam budou dva za sebou, jakoby před těma prázdninama. Takže to si myslím, že by mohlo být zajímavé, abychom se tam opět společně sešli. Tak zatím celku nic, můžeme se podívat trošku na nějaký větší obrázek tady ohledně, já tady ten DAX přepnu na nějaký větší timeframe, třeba hodinový. My jsme tady měli poměrně dost velký nástup, bylo to myslím ten, dneska máme úterý, ten čtvrtek se nám ty trhy docela zmátořily, pak se to tady trošku drželo, včera vlastně v pondělí také, tam to byl docela slušná akce, ovšem startovala až někdy v těch odpoledních hodinách, jo, vidíte, že nám to startovalo až někdy popolední, to znamená to ráno, tam bylo poměrně dost mrtvý, uvidíme, jak to bude vypadat dneska. Se vrátím tady na ten náš range bar, ale zatím tam opravdu nic ještě, žádnou šanci bohužel nevidím. Ale vůbec nic se neděje, víte co? Musíme se oprostit od toho, že musíme udělat nějaký obchod během té hodiny. Pokud se do toho takhle tlačíme, tak to většinou nedopadá dobře. Takže skutečně vstupovat čistě jenom na příležitosti, který opravdu stojí za to. Tak, teď se nám ten trh začíná obracet, docela mě to i tady signalizuje, že by to mohlo začít být zajímavé, ale potřebujeme
se ten trh dostal ještě výrazně výš. Ten systém de facto mě povolí ty longy až teprve v nějaké hladině 16228, jo, což je 16200 až někde tadyhle, jo, až tadyhle mě to bude teprve pouštět do těch longů. To znamená, byť se nám tady vytvoří nějaká příležitost, tak pořád to ještě nebude splňovat ty parametry, které stanovují filtry a do toho obchodu vstoupit nebudeme moct, nebo respektive ten expert advisor do toho nevstoupí. A pan Andrej se ptá, jaké jsou korelace s DAXem? No, jaké jsou korelace? Tak DAX je vysoce rizikové aktivum, že jo? Takže samozřejmě proti tomu budou stát. Zaprvé určitě má vysoce pozitivní korelaci se všema ostatníma indexama, to je asi jasný, že jo? Takže speciálně s těma evropskýma, trošku bych malinko tam od toho oddělil ten britský index FTSE, ale jinak většina těch evropských indexů, tak ty mají vysokou korelaci, ale stejně tak vysokou korelaci má s americkýma indexama, s Dow Jones Industrial, S&P a tak dále. Jo, takže s Nasdaqem, i když záleží na té skladbě právě toho indexu, že jo, protože víme, že třeba ten Nasdaq je technologický, to jsou technologické tituly a těch technologických titulů v DAXu zase tolik není, takže Nasdaq třeba výrazně dramatičtěji zreaguje třeba na takový ty fiskální podněty, ale to třeba DAX je daleko takový, bych řekl, mírnější. A speciálně teď vlastně v tom posledním, musím říct, že to je roka půl, dva, kdy vlastně už nemáme DAX 30, ale DAX 40, že to se zvedlo o dalších 10 titulů, takže ten DAX se trošičku, jako bych řekl, sklidnil. Myslím si, že to asi všichni pozorujete, že jo, taky, že to no. No a samozřejmě potom víceméně taková částečně negativní korelace je tam určitě s těma bezpečnýma přístavama, to znamená, řekl bych, že bude opačná korelace s dolarem, s dolar indexem a podobně, jo, takže to, co se týče tady té odpovědi. Pan Josef píše, pokud se nic dít nebude, mohli byste zrekapitulovat obchody, kterými jste opravil ztrátu cirka 1000 € z minulého týdne? No, to bych mohl. Já jsem to tady měl dokonce vypsaný. Včera jsem to tady částečně probíral, ale už jsem ten papírek skartoval, takže bych to teďkon musel hledat. Víceméně využil jsem tam toho nějakého swingu, ale samozřejmě šel jsem do toho výrazně většíma obchodama, než jsme tam měli. Já tam mám 0,1, tam jsme udělali dva obchody po lotu, takže já jsem tam potom využil vlastně celý ten kapitál, to znamená, my tady máme už nějakých 119 000 €, to znamená necelý 3 miliony českých korun a v rámci toho už samozřejmě jakoby se dají dělat samozřejmě ty větší obchody, takže opravil jsem to během 15 minut a myslím, že asi dvěma takovýma velkýma většíma obchodama a bylo to prostě prakticky hned. Tak, teď se nám tady vytvořila zajímavá situace. Tadyhle to by ten expert advisor mohl signalizovat. Já jsem ten signál teď tady nedostal, ale je to jasný, protože zatím to nesplňuje snad žádný z těch filtrů. Ono se to zdá, jako že by to mohl být dobrý signál. On to nakonec možná bude dobrý obchod, jo. Ale prostě ty filtry mě do toho teď vůbec nepouštějí. Jsou zase nastavený relativně hodně přísně, což nás může trošku štvát, pokud sedíme u počítače a čekáme na nějaký dobrý obchody, ale taky prostě spíš se vyplatí čekat. No a vidíte, že se to možná dokonce to... Jinak ten systém by fungoval tak, pokud by teda byly splněny filtry, že nám tady posadí první buy stop, jakmile se dokreslí tadyhle ta svíčka, tak se posune tak. Teď by se nám posunul ten vstup někam semhle a tady by vlastně čekal na ten breakout toho
Lubeku. Jo, zdravím pana Víta, děkuji moc krát za ten e-mail, za ty indikátory. Díval jsem se na to velmi zběžně, jenom po ránu, ještě při snídani, abych to ještě jsem to nestihl natáhnout, ale určitě se na to podívám, i to přepošlu Jardovi, aby to otestoval v rámci těch našich systémů, jestli to je použitelný, ale je to přesně tam, jak jste psal, jo, že já to, když tak můžu tady krátce přečíst. Jo, že posíláte ten VQ, což je teda ten indikátor s volatilitou, může fungovat jako slušný filtr ve směru trendu a jeho změny, dává dokonale včasné vstupy, na kterých se dá skvěle svést na swingu a prodělat majlan, když je trh v range. Takže mě pobavilo, samozřejmě za to děkuji. Ale to je přesně ta pravda, že jo? To je přesně ono, co vlastně jakoby ty indikátory dělají. Buď to máme trendové indikátory, anebo jsou to indikátory, takzvaný ty oscilátory, které nám dobře fungují v těch bočních trendech, vys třeba stochastik a podobně. Jo. Takže jak si identifikovat, nebo respektive zařadit takový vhodný indikátor do nějakého našeho systému, který nám bude dobře rozpoznávat, jestli ten trh je v trendu, anebo není. Tak to je vlastně ta alfa omega celého toho svatého grálu, který se snažíme tady vyvinout. No a je to právě ten problém. To je ten problém prostě odfiltrovat tadyhle ty momenty, že jo? Protože jak vidíte, tady mám trend krásný, že jo? Takže tady bych si mohl říct, no nádhera, že jo? A taky jsem vám to říkal, že de facto, já když už to vemu tadyhle si indikaci short, že jo? První obchod krásný, druhý obchod krásný, třetí obchod krásný, že jo? Takže je to prostě všechno jakoby bez problémů, svítí na to sluníčko, no ale jakmile se ten trh teď dostane do bočního trendu, no tak přesně ty obchody, který mě to tady signalizuje, tak budu dostávat v tom v té horní úvrati toho bočního trendu, budu dostávat longy, příkaz na long a v té spodní na shorty a bude mi to sekat ten účet na kusy, že jo, takže to je přesně ono, co jakoby potřebujeme odfiltrovat a o co se právě snažíme v tom našem systému, v tom expert advisoru Legpool, který právě díky tomu dává těch pokynů relativně málo, jak už jsem říkal, tak mě ten první signál určitě bude pouštět, až teprve pokud ten trh se dostane někde na tu hladinu 16228, protože tam máme nastavený jeden z filtrů, to je až zhruba někde tadyhle, jo. Ten trh se musí dostat zpátky až do tadyhle té oblasti a tady mi musí udělat ten pullback v tom uptrendovém trhu. A tady teprve můžu doufat, že ten trh něco udělá. Pravděpodobně by mohl směřovat zpátky tady k tomu hlavnímu pivotu, což by nebyl špatný obchod. Jo? No, ale bude to nějakou dobu trvat. Takže prostě je to jakoby očekání ten trading. Jo? Není to o tom, že prostě do těch obchodů vstupujeme zběsile. Ale prostě musíme si čekat na tu správnou příležitost. Takže někdy je to nuda a někdy zase je to divočina. Jak už jsem někde slyšel, tak obchodování na finančních trzích je jako bitva v zákopech. Jste to neslyšeli taky. 99,9% času je absolutní nuda a ta 0,1% je čirá hrůza. Takže to asi něco takového bych řekl, že to trošičku odpovídá. Tak, máme tady 9.15, vidíte, že ten trh nám reaguje. Já se schválně podívám, jestli se nám zveřejnilo to první PMI. Jo. No, vidíte, že nám 46.1, ten PMI výrobní dopadl podle očekávání o malilinko lepší než předchozí hodnota, která byla teda revidovaná ze 45.5, takže o jeden bod lepší, ale horší ve službách. Jo? Sice jsme pořád jsme v té oblasti expanze, no ale dostali jsme se 54.6, očekávaná hodnota 54, a teďkon nám vyšlo 52, jo, ve Francii, takže žádná velká sláva, jo. Vidíte, že ten trh nám na to reagoval docela negativně.
Ale uvidíme, uvidíme, jako jo, to nic, nic to zatím jako neznamená ještě, takže uvidíme, co, co se bude dít. Tady nám to víceméně zareagovalo jako, jako vstup do shortu, to znamená tady, ale já si myslím, že by nás to do toho trhu nepustilo právě k tomu, kvůli tomu, že se nám tady už obracelo to SDL. Pan Radobír se ptá, jak děláte větší obchody, podle čeho do nich vstupujete, nepoužíváte pro ně skalpovací systém? Ne, jedu úplně přesně stejně jako tady, akorát, že prostě beru ty obchody jako relativně větší, že třeba tady, tady víte, že jakoby, ne, ne teďkon samozřejmě, teďkon jsme v nějakém režimu, režimu testu, jo, toho, takže máme tady 0,1 pro ten standardní objem tadyhle toho, té velikosti účtu, bychom tady měli mít 1,5 lotu, jo, možná dokonce už skoro 2, protože už se blížíme, no, myslím, ne, vlastně jsme ještě pod 3 milionama zhruba, jo, takže na každý milion půl lotu, když si to pak přepočítáte, tak na ty ztráty, které my tady máme, zhruba těch 20 pipů, tak riskujeme prakticky v případě DAXu asi 0,6% účtu, v případě Nasdaqu ještě míň, tam je to asi 0,4%, necelýho půl procenta. Takže to je postavený právě ten money management tak, abych já na ty ztráty, které tam mám, tak abych opravdu riskoval málo. Jo? To je, dokonce si myslím, že ještě oproti těm profesionálním traderům, který obchodují třeba pro banky a podobně, takže tadyhle ten risk, který tam máme, těch 0,5%, je ještě relativně vysoký. Jo? To ještě klidně, klidně bych řekl, že tu to mají ještě, ještě nižší a plus to můžou mít ještě samozřejmě zajištěný. Jo? Takže já tam samozřejmě můžu si potom dovolit třeba jakoby zdvojit ty pozice, riskovat 1%, ale už je to samozřejmě jak nějaký velký risk a chce to už jako mít ten trh hodně načtený a hodně se koncentrovat na to, aby ten obchod se opravdu povedl. Tak se podívám ještě na nějaký další. Já tam vypíš takový skok, no bylo to hezký, no tak vidíte, že jako zareagovaly ty trhy na to. Teďkon 9.30 budeme mít PMI z, budeme mít německý PMI, což by mohlo být hodně zajímavý. Si ještě asi chvilku počkáme a uvidíme, jak ty trhy na to, jak, jak pojedou dál. No, upřímně řečeno, jsem samozřejmě na ten backtest toho systému silně zvědavej, že takhle se zdá, že by to jakoby mohlo fungovat, ale víte, že si jdeme opravdu pro pár pipů, takže ono, jakmile se nám třeba ta četnost ztrátových obchodů by se trošičku zvýšila, no tak ten systém to celý může, může posunout do háje, takže opravdu jsem na to zvědavej. Paní Romana píše, najdu někde popis vaší strategie, podle čeho vstupujete a co používáte za ukazatele. Děkuji Romča, takže paní Romčo. Jo, takhle, víte co, ten kdysi na to vyšel nějaký e-book. Pokud určitě máte svýho account manažera, tak mu zkuste napsat, já už bych ho asi těžko hledal někde, kde je. Tam ta strategie je částečně popsaná, ale samozřejmě je to v nějakých takových těch počátcích,
myslím, že je na úrovni zhruba toho systému SDL2, že tam de facto nejsou zařazený ty filtry, takže tam v rámci té strategie vám to klidně popisuje, že třeba ty obchody já dělám tady, že jo, nebo tady už jedu do longu, to znamená, tady mám signalizovaný long, posunutý vstup a tady, jo, což vypadá dobře, že jo, vidíte, že ten obchod tady vychází, jako v rámci toho SDL2 by tady to byl určitě dobrý obchod, ale mě tady prostě pořád vadí ty filtry, které jsme si tam sami nastavili, které prostě mi ještě jakoby ukazují, že ten obchod není úplně důvěryhodný, jo, takže můžu určitě doporučím podívat se na ten e-book a vyžádat si ho u vašeho account manažera, nevím, kdo to je teda, jo, takže s někým tam určitě komunikujete. A jo, tady pan Michal, výborně, děkuji mockrát. Tady hnedka dal odkaz na purple-trading.com/cs/ebooky, takže tam ho najdete, jo, perfektní. Ale upozorňuji, že to není úplně jakoby ten systém, který už teďkon jakoby pokračuje v těch dalších verzích, nebo který spěje do té konečné verze, no to samozřejmě nebude konečná verze. Víte, že i ten visual ordering, který tady máme, tak už má číslo 2.04, jo, takže si dovedete představit, že to je verze už xtá. Ale klidně mi napište, paní Romano, a můžeme to když tak probrat spolu, jo. Kdybyste mě psala, tak mi napište vaše telefonní číslo a můžeme si zavolat a já vám to klidně si to spolu probereme, nebo ty dotazy vám třeba můžu říct takhle napřímo. Tak, tady mám teďkon dotaz. Jo, tady píše pan Vít, jako daří se vám ten Expert Advisor backtestovat na range barech automaticky, mi se tím nepodařilo zdat stick story, vyrobit range bar graph. No, já vím, že ty backtesty na range barech jsou hodně komplikovaný. Já vím, že jsme to tenkrát dělali ještě s jedním naším kolegou, ze kterým jsme taky vyvíjeli tady ty systémy, ale ty teda vycházely úžasně, to kdybych vám ho tady ukázal, ten backtestovaný výsledek, no tak všichni omdleli, protože fakt to dělala teda mladšára, která letěla takhle nahoru s drawdownem, třeba ročním drawdownem 2,5% a podobně, jo, takže fakt teda jako super. Ale jakmile jsme to pustili na reál, tak to bylo zajímavé, tak okamžitě nám to během prvních 14 dnů seklo třeba 10% ztrátu, takže jako moc to nevycházelo, ale ty systémy byly postaveny opravdu jako na takových hodně tykových datech a zřetelně jsme tam vychytali nějaký takový ten edge na MetaTraderu, který nám to prostě rozhazoval a který ten systém celý posílal do háje, takže to, ale vím, ten backtest jsme tam dělali, ale upřímně řečeno skoro je lepší prostě nechat to puštěný na reálným účtu s nějakým minimálním objemem a prostě dělat takovej ten forward test, jakoby, jo, že prostě sledujeme, jestli ten trh dělá to, nebo ten systém dělá to, co má a jak to obecně vychází, takže zatím ještě tady v té fázi nejsme, teda, jako pane Víte, aby jsme dělali ten backtest, zatím teda jaksi stavíme jenom tu funkčnost, nebo respektive Jarda to dodělává, už by to měl mít nějak tvrdí, že už to bude co nejdříve hotový a pak to je samozřejmě spustíme. A já plánuju, že bych to tady teda ještě bych zmenšil, aby mi to neničilo účet tady, tak bych to zmenšil nebo tomu třeba převedu, že bychom to dělali možná na korunovém účtu, což asi by bylo lepší. Já tam mám ten jeden účet korunovej, ale ten je akorát bez komisí, jo, tak proto já jsem vzal tady ten svůj eurovej, který teda je s komisema, aby vás to nemátlo. Ale že bychom to na něm spustili třeba na žádná celá 0,1, jo, tak by samozřejmě to nehrálo roli, i případné ztráty, ale bylo by prostě vidět, že ten trh, nebo ten expert advisor opravdu dělá to, co má. Já doufám, že už snad to bude. Jardovi už to jakoby běží, už jako tu funkčnost testuje u sebe, že jestli to dělá opravdu to, co má, takže zatím tvrdí snad, že jo, takže už by mě to měl brzo předat. Tak já bych vám to tady spustil a mohli bychom v zásadě potom jakoby nechat, já to nechám běžet
běžet stále, jako bude to muset být puštěný někde na VPNce, že jo, protože nemám puštěný samozřejmě ten počítač pořád a tady to je Expert Advisor, takže ten musí běžet buď to na pořád otevřeném počítači, nebo na VPNce, takže to nějak tadyhle to ještě zařídíme a zprovozníme. Jo, a pan Vít, vzkaz pro paní Romanu, srdečně doporučuji zkouknout pár střed a pondělků na YouTube, to jsou teda zrovna ty moje webináře, děkuji moc krát za důvěru, nevím, jestli oprávněnou. No, ten e-book je hezký graficky, ale je potřeba na to koukat na tom YouTube a nebo ještě líp tady na tom live účtu. No, já říkám, jako klidně paní Romano, klidně mi napište mi na youtube@purple-trading.com a dejte mi tam vaše telefonní číslo a pokud vás to takhle zajímá, tak si to můžeme opravdu jako probrat to telefonicky úplně v pohodě. Jo. Kdybyste měla šanci přijít na náš Purple Trading Club, tak vás tam rádi uvítáme, protože tam jsou většinou samý chlapy, takže každá žena, která tam přijde, tak to osvětlí, rozsvítí tu místnost, že jo. Takže samozřejmě to rádi vidíme, ale většinou se to moc často nestává. Tak, teď se nám ten trh dostává, začíná se dostávat částečně do té oblasti, ale potřebovali bychom, abychom tam vyrazil. Možná, že na tam ten trh může vystřelit teďkon ty dobrý data z toho německého PMI. Jinak to PMI je vlastně index nákupních manažerů, jo? Takže Purchase Managing Index a je to vlastně o tom, že tadyhle ty nákupní manažeři, to jsou vlastně ty lidi, kteří jakoby zásobují ty sklady, jo? Do budoucna z hlediska jaksi plánovaný výroby. No a ty samozřejmě musí mít takzvaný ten dobrý vhled, takový nový slovo, jo, vhled, jako do toho systému firemního a do té budoucí výroby. Takže pokud oni se objednávají na sklady, plánují, že ta výroba poběží, tak samozřejmě to je příznivý a ten index samozřejmě potom jakoby roste, jo, takže je to takzvaný ten předstihový indikátor a je to jeden z opravdu z těch nejdůležitějších indikátorů nebo takových těch nejvýznamnějších indikátorů, který můžeme v rámci makroekonomiky mít, jo, takže opravdu si myslím, že to je docela jako výhodný ty indikátory PMI sledovat a hodně vám toho napoví. Samozřejmě máme tady ještě další, že jo, tady máme ten index CPI, že jo, to Consumer Price Index, což je zase index, který měří vlastně jakoby inflaci, že jo, úrokový sazby, blablabla a tak dále. Těch dat je samozřejmě strašně moc, jo, ale jako zrovna to PMI je takový ten předstihový indikátor, který nám jakoby může ukazovat, jak by se to mohlo do budoucna ta ekonomika vyvíjet a jako bývá to jako hodně v tom mají pravdu, jo, to jsou vlastně lidi z praxe, že jo, který takhle pracují. Já super, paní Romana píše, že jsem na samém začátku, že úplná lama. No to nejste, to za každou pomoc radu se velmi děčná, určitě napíším, ale jo, určitě napište, jo, můžeme to probrat, pohodě. Já zase tím, jak tady člověk visí pořád u těch počítačů, de facto je takový osamělej biznis, tak samozřejmě si rád si jako popovídám vždycky s někým, jo. Jako rád koukám na obrazovky a to hrůza. Tak, jo, takže máme tady teďkon už to, já se podívám schválně, jak nám to dopadlo. Jo, no a vidíte, no, to německý, to prostě ta výrobní sféra, to je pořád na tom špatně, jo. Očekávaný 44,9. Což čekalo se lehký zlepšení, ale výsledek je horší. Ale ty služby jsou lepší, že jo? Ty služby dokonce 57,8, no. Takže, no, vidíte, že ten trh na to reaguje přece jenom negativně. I když obecně si myslím, že asi se bude, asi bude
spíš tam převládá ten pozitivní sentiment. Já se můžu podívat ještě, pardon, tadyhle, já se můžu podívat můžeme se podívat tady na investing. Jak jsou na tom bondy. Jo, desetiletý bondy, no vidíte, že jsou 3,7, jako trošičku nám rostly. Se tady podívat na ten, já to dám třeba na nějaký hodinový graf. No a vidíte, že ty výnosy se skutečně nám ty výnosy rostou, jo, tadyhle ještě před pár dnama, 18. května, že jo, byly na úrovni nějakých 3,58, že jo, předtím dokonce 3,50, že jo, ještě to šlo zníž, teď nám ty výnosy rostou, to je to vždycky znak toho, že ten trh je takovej jakoby nervózní, že jo, to znamená, investoři stahují peníze z těch rizikových aktiv a spíš to dávají do těch bezpečných přístavů, protože mít de facto jistých 3,7% než nějaký riziko ztráty, tak to samozřejmě většina těch investorů si pak sáhne radši po nějakým bezpečným profitu, jo. Takže to je samozřejmě věc, která prostě jakoby je důležitá. Určitě neznačí to, že by ty indexy jakoby měly startovat směrem vzhůru, jo, nebo respektive, že by měly takovou podporu. Ty výnosy z těch dluhopisů by naopak měly být nízko, protože prostě investoři budou používat ty své finance právě na investice do rizikových aktiv a tam by to jakoby mělo běžet. Jo. Vidíte, že tady jsme dostali teď signál, který sice je krásný, jo, vstup, posunutý vstup, znova tady další posunutý vstup, jo. Teď ten automat, tady to asi ručně těžko uděláme, že jo, ale ten automat nám tady zařadí ten vstup semhle, no a vidíte, že tady máme prostor prostě pro nějaký dobrý profit. Většinou si jdeme opravdu pro těch pár pipů, jo, já si myslím, že ten průměrný profit, který děláme někde mezi třema a deseti pipama. Já tady jsem nastavil teda schválně ten take profit 12 pipů, jen tak jakoby pro legraci, aby jsme, jak by se dal nastavit potom ten expert advisor, protože tam budeme moct využívat právě i de facto celý tadyhle ten systém, jo. Toho zadávání těch skalpových příkazů, jenom pro paní Romanu, jestli tady je nová, většina z vás je tady asi už zkušených, tak tadyhle to je systém, který není běžně k dispozici. Pokud jste teda naším reálným klientem, tak si o něj můžete napsat vašemu account manažerovi a ten vám ho pošle. Takový systém, který pomocí kterého já si vlastně de facto velmi rychle zrealizujete ten váš pokyn. Já kdybych třeba chtěl plánovat vstup tady, třeba já kliknu na pending buy tady a vidíte, hnedka tam mám vlastně celý ten systém. Mám tam vstup, take profit, stop loss a já si můžu třeba potom upravovat ten systém. Posunu si take profit, můžu vzít celou tu sestavu a celou tu sestavu posunu. Jo? Takže je to takový velmi rychlý. Mám tady příkazy na kompletní jaksi zrušení všech, jak pending příkazů, tak těch příkazů za market jedním klikem, protože když se mi ten systém přestane líbit, tak já tady nemůžu klikat, kdybych těch obchodů měl víc jedno po druhém, ale potřebuji to zrušit všechno naraz, jo. Takže vidíte, já teď si kliknu na cancel all pending a hnedka se mi to všechno zruší, jo. Takže ten expert advisor potom, ten bude vycházet, on bude vypadat trošičku podobně, ale samozřejmě bude víc, jakoby nebudou tam ty market příkazy, protože ten systém si bude ty příkazy jakoby definovat sám, včetně těch posunů. A vy si budete v rámci toho nastavení tady, toho vašeho vlastního money managementu, což samozřejmě musíme udělat tak, aby jakoby tam byla ta vůle toho klienta, že jo, to už vám nemůžeme dodávat jako systém, o kterém budeme tvrdit, že určitě obchodovat bude, to i teď říkám, jako, že to není vůbec jistý.
Takže vy si tady můžete nastavit v rámci toho money managementu, že si třeba jdete jenom pro 3 pipy, že jo, ale berete nějaký super, zadáte tam třeba ještě nějaký svůj další klidně indikátor, podle kterého budete vstupovat, nebo když se vám to nebude líbit, ale v zásadě by to mělo fungovat tak, jak je to vyvíjený. Jo, takže a vidíte, že tadyhle ten vstup, byť nám to ty naše filtry nedovolily, no tak tady máme, ten by docela vyšel krásně, že jo, no podívejte se, že už tady jsme na nějakých 16 pipech, to už bychom určitě zavírali nebo minimálně nějak řešili ten... Pan Radom, není nad tím nějaký dotaz? Jo, ještě pan Vít píše, dotaz k expertu vrazu. Takže máte v plánu přestat obchodovat jen ten Londýn a New York, ale skrze den, noc, 5 dní v týdnu? Ne, bude, zase to bude tam i v rámci těch extern bude nastavení, jo, takže určitě já jako plánuju start nějakých třeba 9-10, kdy ten systém, nebo uvidím, jak to prostě bude vyvíjet, jo, necháme ho běžet třeba do nějaký, já myslím, ten DAX třeba do 5, no a po těch 15-30 spouštět Nasdaq a nechat ho běžet taky do nějakých třeba 7 nebo něco takového, jo. Takže to si myslím, takovýhle nastavení tam bude určitě časový omezení. Určitě to nebude přes noc, to v žádném případě. Jo, a bude samozřejmě trošičku, asi se budou, jako víte co, i ty expert advisory, oni potřebují samozřejmě dozor. Je to iluzorní si myslet prostě, že něco takovýhleho běží úplně klidně. Určitě, já dovedu si představit, zrovna taky jsme to tady párkrát zažili, že zrovna na ty pondělky připadají ty bankovní prázdniny, že jo, bankovní svátky, že jo, v Americe, v Evropě a tak dále. No a jakmile je tam nějaký takovýhle svátek nebo takovýhle volno bankovní, no tak ten trh prostě jde běžně do strany, tam opravdu není žádná aktivita, nic se tam neděje, no a pro nás to může být samozřejmě smrtelný, tadyhle ten, jak si se snažit uplatnit ten expert advisor v takovýmhle období, protože tam se třeba může objevit nějaký signál, do kterého nás to pustí, ale to bude samozřejmě špatný, jo. Takže takhle, jo. Tady ještě dotaz, co jsou bondy, jo, je to... Ale už jako pan Marek na to odpovídá, že bond je dluhopis, sleduje se desetiletý americký vládní. On se teda nesleduje jenom ten desetiletý, že jo? Ono je docela dobrý se dívat se i na ty dvouletý, jo? Protože tam je docela zajímavá vazba mezi nima. Já ho tady schválně přepnu. Vidíte, že tadyhle v tom jsme 3,726 a v tom dvouletým budeme samozřejmě vejš, že jo. Jo, vidíte, že jsme na 4,36, jo. Co to znamená, že jo, jakoby. Samozřejmě je to prostě znak jakoby určitý nervozity tadyhle to, protože samozřejmě já, když mám desetiletý dluhopis, no tak prostě věřím tomu, že v rámci těch 10 let prostě tam bude nějaký výnos a tady zřetelně, jak si já věřím spíš té krátkodobé historii, že jo, nebo respektive té krátké budoucnosti, že jo, že prostě mám tady ten výnos vyšší, to znamená, investoři raději prostě mají takový ty rychlejší prachy, že jo, to znamená, je to vždycky znak nějaký, jakoby trošku krize tadyhle, jo, že ty výnosy z těch dvouletých dluhopisů nebo z těch krátkodobých dluhopisů jsou jakoby vyšší než ty dlouhodobější a znamená to prostě, že se pohybujeme na nějaký hraně. My jsme to tady kolikrát už ukazovali graf s Petrem Lajskem, že to je vždycky, jakmile se to takhle překlápí, tak vždycky to znamená, že jsme v nějaký jakoby možný krizi, jo? Že prostě přijde nějaká krize, no ostatně teď máme jakoby krizi, že jo? Máme tady Ukrajinu, že jo? Vidíte, že všechny státy se potýkají s vysokou inflací, že jo, a tak dále, takže měli jsme tady bankovní krizi, že jo, krizi bank, že jo, která asi zřejmě není úplně odezněla, jo, to ještě otázka, co nás čeká, takže pozor na to, jo, to se klidně ještě může všechno tady odehrát.
Tak, teď nám to tady trošičku začíná stoupat. Já se malinko podívám, jestli. No, to je komický, ale. Jo, jo, už vlastně jo, tady koukám, jestli už nás to pouští. No, potřebujeme ještě, aby to malinko vystřelilo a už ty signály nám tady budou vyhovovat, jo. Vidíte, že ono i teď se zdá, jakože tadyhle jsme prošvihli dobrý obchody, jo. Tady v zásadě taky, že jo. Ale prostě ty filtry tomu nedovolili vstoupit, no. Jo, pan Radomír se ptá, jak se díváte na dluhopisy českého státu, budou růst vzhledem k úrokovým sazbám. No, tady to zrovna úplně nesleduju. Otázka, jak to s úrokovýma sazbama bude, že jo, tak hodně. Z hlediska úrokových sazeb v České republice obecně vůbec závisí, že jo, víme, že teď pořád jsme vlastně drželi úrokový sazby od června minulého roku jsou stále na těch 7%. Trošku se nám mění ten poměr jestřábů a holubic v rámci bankovní rady, kde je 7 členů, včetně Aleše Michla jako guvernéra. Teď už dokonce není to 5 holubic a 2 jestřáby, ale dokonce 3 jestřáby a 4 holubice, takže už se to začíná dostávat jakoby na hranu. Ale důležitý tam bude teďkon ten červen, že jo? Protože ty data z trhu práce, respektive z ty mzdový data, jak je ohledně růstu mest, tak ty vlastně budou k dispozici z Českého statistického úřadu až teprve začátkem června. Takže na základě toho bude bankovní rada rozhodovat. No a tam je právě ten podstatný moment, že jo? Pokud ten tlak na růst mest je nějaký extrémní, tak a samozřejmě máme tady vysokou inflaci, že jo, no tak je jasný, že jako nikdo nechce zůstat úplně se stejným platem, že jo, když všechno se nám zdražuje, tak pokud by ten tlak na růst mezd byl nějaký extrémní, tak samozřejmě je to důvod k tomu, že se bankovní rada ČNB bude jaksi obávat dalšího růstu inflace, protože to je vyloženě proinflační znak toho, že se nám začne roztáčet ta mzdově inflační spirála. Takže to je trošku jakoby nebezpečný, takže na základě tadyhle toho uvidím. Já si obecně myslím, že spíš ne, jo, že spíš ty úrokové sazby zůstanou ještě stejný a zřejmě zůstanou stejný do konce roku. Takže ta situace si myslím, že se úplně měnit nebude, ale ono nikdy to člověk nemůže říct úplně přesně, jo, protože samozřejmě může se stát, že ty data opravdu budou hodně nepříjemný. Jo, takže třeba nakonec třeba o nějakých 25 bazických bodů třeba ty úrokové sazby se ještě zvednou, i když si myslím, že je to hodně málo pravděpodobný. Spíš takový očekávání trhu je, kdy se konečně začnou ty úrokové sazby snižovat. Jo. To obecně je očekávání všech obchodníků po celém světě, potýká se s tím Amerika, Evropa, ale ty centrální banky se snaží pořád přesvědčovat ty obchodníky, že ještě na to není čas, na to snižování. Jo, že pořád ještě vlastně ty rizika té inflace tady jsou vysoký, nebo ty proinflační tlaky tady pořád jsou vysoký. Takže kolik máme? No, skoro jsme vyčerpali ten náš čas. Vidíte, že se nám to poměrně docela, jakoby ta situace se nám trošičku zvedá, ty tady se zpátky vracejí do těch longových pozic. Já si myslím, že nakonec to prostě bude, že se dostaneme až k tomu hlavnímu pivotu. Ale chvilku to asi bude trvat a samozřejmě ten náš systém nás opravdu pustí do toho obchodu teprve až někde na té hladině 16222, mi to tady signalizuje zhruba, jo. To je samozřejmě plus minus, jo, ale někde zhruba až tady v té oblasti, kdybychom se mohli dostávat do nebo mohli řešit ten vstup, jo. A se tady podívám, jestli jsme těch ostatních parametrů. No, je to jen tak, jako jo, pořád ještě ty ostatní parametry jsou takový jako na hraně. Já si myslím, že ten expert advisor by si teď určitě, jeden ten základní systém tady prostě nešlape 100%, ten prostě potřebuje, aby ty trhy se dostaly vejš.
Ale ještě ty další filtry, tady je to to samé, jsou takový na hraně, no, to vidět. Bezva, super, já si myslím, že jsme už čas vyčerpali, takže děkuji vám všem za pozornost. Každopádně uvidíme se dneska ještě jednou, že jo? Dneska večer 17.30 s Petrem Lajskem na v našem webináři ohledně fundamentů, kde teda budeme rozebírat tu aktuální situaci a ten případný vývoj. A samozřejmě zítra v 8.55 opět u našeho oblíbeného DAXu. Bez vám. Ještě pan Vít píše, a to je zajímavé, jaký indikátor ukazuje, kam až musíme. To je zajímavé, nějaký japonský středověký vynález typu. Tak se hodně blízko teda, pane Vít, to jste fakt, já to oceňuju. Teda to se určitě někde musíme setkat, protože vy máte super nápady, teda opravdu. Bez vám. Mějte se krásně a určitě se s váma rád někdy potkám a budu se moc těšit. Mějte se krásně, naschle.